zastupitelstvo to bylo. My jako Ličínský občanský spolek jsme poslali návrh na 1000 korun za metr čtvereční čisté bytové plochy. Naopak koalice navrhovala příspěvek 650. Každá strana k tomu měla své argumenty, proč to tak je, ale nevíme, jaká šla odpověď tím pádem na stavu. Informace šla z kance. Jsou dva názory na ten příspěvek. My jsme napsali, že ne, respektive my jsme řekli, že nebudeme nic psát, protože podepisují se, píšou se věci do smlouvy. V této věci oni si přáli, jestli bychom jim mohli dát tu informaci předat třeba telefonem. Takže telefonem dostali informaci, že proběhlo jednání pracovního zastupitelstva, které se úplně generálně neshodlo na jedné části, ale že nemůžeme předjímat jednání, co bude na velkém zastupitelstvu, ale minimálně jako výchozí pozice ke hlasování budou dva návrhy. Jeden bude za občanský spolek, který říká, že se domnívá, že by to mělo být 1000 korun za metr čtvereční čisté bytové plochy, a druhý je, že hnutí Liběhrad, zastupitelé říkají, že se shodli, my jsme si to odhlasovali, že bychom přijali částku dobrovolného příspěvku do výši 650 korun. Takže si tomu dobře rozumím a budu opět ozdravovat, odlouvám se. Tak jsme jim sdělili, protože domnívám se, že umí počítat a vědí, jaký jsou tady výměry, takže jsme jim sdělili, že mají počítat bez ohledu na to, co se bude dál dít, tak mají počítat s částkou 650 korun, protože si to tady koalice odhlasuje 8-7, tak jako do poslední všechny důležité věci. Já to teda, těch jsme jim opět, vracím se k tomu, co jsem říkal, tak jsme se teda postavili do pozice podřízených z kance, dali jsme jim naprosto na vědomí, že ta cifra je jasná a že veškeré diskuze tady jsou jenom na upokojení někoho, kdo má pocit, že když se udělá částka 650 korun, tak ta částka bude muset být ve finále ty vynucené investice, které z té výstavby vzniknou, tak budou muset být dotovány z rozpočtu města, to znamená z rozpočtu občanů, to znamená, že ty občané na to budou doplácet. A upozorňuji, že sloveso doplácet má dvojí význam, že na to teda ty občané doplatí a proto na to doplatí.